Tak, jenom velmi krátce tedy o projektu Bright, což je projekt vlastně nejmenších astronomických družic. Ta inspirace proč, nebo motivace proč to udělat, bylo protože v září letošního roku byla první vědecká konference s prvotními výsledky, která se konala v Gdaňsku. A tam tedy zaznělo spoustu zajímavých informací. Tady jenom stručná historie. Aha, historie ne. Dám takhle. Bright je tedy Bright Target Explorer. Ty nanosatelity, to jsou kostky 20 cm x 20 cm x 20 cm. Čili není to úplně nano, ale jako v těch poměrech velikostí, tak jako je to velmi malé. V podstatě jsou to tři země, které se na tom podílejí, Rakousko, Kanada a Polsko. A tady dole jsou ty instituce. Původní záměr vycházel z toho projektu MOST kanadského, takže koncept byl někde diskutován 2001-2002, oficiálně Kanada s ním přišla 2004, pak se k tomu přidali Rakušané. Rakušané jedna část a druhá část, protože tam byly dvě skupiny, které o sobě nevěděly. Takže jednak je Vídeňská univerzita a potom univerzita v Grácu. Pak vyjádřili zájem Poláci, no a s Kanadou to vypadalo tak, že nemohli sehnat peníze na financování, ale když jako pak argumentace byla taková, no proboha, Kanada taková země nemůže sehnat peníze, Polsko už sehnalo ty peníze, Rakousko sehnalo ty peníze, no tak nakonec tenhle argument prý přesvědčil ty úředníky a dali ty peníze kanadský taky, jo, takže poměrně pozdě, ale nakonec to vyšlo. Celý start se ale bohužel posunul, takže první vystartoval až v únoru 2013. Tady je srovnání jenom velikost Hubble, tady to je ten MOST a tady to je ten Bright, jo. Tak, no a teď ceny. A očekávaná cena měla být taková, jo. Bohužel to bylo technická, dám tu prezentaci k dispozici, takže pak si to prohlídnete pořádně, teď nemáme čas tedy. Jenom hmotnost je o něco větší než koule, s kterou vrhají atleti. Zorné pole je několik stupňů. A to jsou další údaje. No, jsou tam dva filtry, ale je to tak, že každý ten kousek má jeden filtr, fixní. Jo? A každá země má dva, takže jako v podstatě ve dvojici, v tom páru, kdyby fungovaly, tak jako je dvoubarevná fotometrie. Tady jeden z prvních snímků Oriona z paluby, takže vidíte, jaká je velikost toho zorného pole. Takhle to vypadá moc pěkně, že jako to jsou super přece záběry. Celý ten projekt byl zaměřen na pozorování velmi jasných hvězd, protože když vezmete všechny přehlídkové projekty, všechny družicové projekty, tak jako většina lidí se pídí, jaký je limit jako těch nejslabších hvězd, ale on je limit i pro ty nejjasnější hvězdy. A v podstatě ty nejjasnější hvězdy nejsou tak často pozorovány. Jo? Takže toto mělo zaplnit, vlastně toto prázdné místo měly zaplnit tady ty nanosatelity. A že tam jsou zajímavé objekty, to je vidět i tady z toho HR diagramu. Jo? Tady to máme ještě v počtech vyjádřeno. Jenom těch objektů je dost, jo. Ale ku podivu, nejsou všechny detailně prozkoumané. Jaké jsou problémy? No tak jako potíže s financováním, odložený let. Problém je v tom, že jeden ten kanadský satelit zůstal na té plošině, čili on je v kosmu, byl by funkční, ale zůstal uvězněný vlastně na té platformě, takže s ní obíhá. Pravděpodobně došly baterie, které vlastně vypouštěly ty jednotlivé satelity z té plošiny, protože ono jich tam bylo víc a tady ten byl poslední. Takže asi jako už jako došla baterie na to vypuštění. Jo.
Takže obíhá, ale prostě nelze jako s ním pracovat. Kamera, která tam je, je nechlazená. Řeknete si, no tak v kosmu je přece zima, tam to nevadí. Ukáže, že to vadí. Není tam dostatečný kryt pro kosmické záření. Taky problém. No a ukázalo se, že přenos řídících signálů i dat nad Evropou je velký problém. Takže z původních plánů museli sledit, tady jsou původní plány pozorování do šestky až sedmičky, nakonec je to zhruba čtyřka, doba expozice měla být až 30 sekund, je maximálně 5 sekund a tak dále. Jo, tady ta oběžná dráha jedna je asi hodinu a půl a předpokládalo se, že zhruba 40 minut na té dráze bude možný pozorovat, nakonec je to jenom 20 až 35 minut a tak dále. Je zajímavé, že nad Severní Amerikou žádný problém s přenosem dat není. Ten je jenom nad Evropou. Vysvětlím potom ještě proč. Tak, takhle vypadají snímky, detaily jednotlivých hvězd. Tady ty zkratky, to jsou prostě zkratky těch jednotlivých kusů. Jo? Čili to je Unibright červený a to je Bright Austria modrý. Takže vidíte, že ty hvězdy nejsou nic moc, jsou tam prostě, jako, ten signál je jako dost špatný. Takhle vypadají první výsledky, zase jako, no, jako tak nějaká křivka, ale jako, co je reálné, co není reálné. Je tam spousta nejrůznějších trendů. Jsou tam skutečně velmi silné instrumentální efekty. Nedělá se flat field. Není to chlazená kamera, ta, vzhledem k tomu, že je to maličký, tak ten, ta kostka se docela chvěje. Je tam různě rozptýlené světlo, nelineárity a podobně. Tak, jak se to dá spravovat? Prostě, když měříte teplotu, měříte pozici té hvězdy, zajímáte se, kde, v jaké části orbity měříte a podobně, tak všechno jako to jsou instrumentální záležitosti, takže to se dá spravit. Tak to vypadá závislost teploty toho čipu. No a když se na to podíváte, tak rozdíl těch tady plus 40 a 5, jo, to ty závislosti, jako to jsou dost velké změny, takže, pardon, chci něco provést. Takže ty závislosti jsou tam dost velké a to určitě dost bude ovlivňovat. Mělí to RR víry náhodou? Akrypova. Nebo takhle. Konečně. Jo, tady je závislost na pozici toho centroidu, zase. Takže když vezmeme třeba Iota Orionis, data z jedné a z druhé družice, no tak jako to jako nějak moc jako tam korelace mezi tím moc není, takže jako skepse docela na místě. Pokud vezmeme Algola, tak to už vypadá líp, že jo, no a tak jako Algol, tam je ta změna jako velká, takže to je pěkné. Ale je tady jiná cesta, jak to spravit, o tom tady měl mluvit Zdeněk Mikulášek, ale bohužel on měl nehodu, nevypadá takhle, vypadá úplně normálně, to je jenom trochu přehnané, ale boural hlavou na chodník, no. Tak snad jako příště, jo, to si někdo zapíše a pak mu to připomene hodně jako příští rok, že by to měl udělat. V každém případě pomocí matematických metod, které Zdeněk vyvinul, tak je možné, on to aplikoval na data z Keplera z Mostu, ale v podstatě je to aplikovatelné na cokoliv, tak je možné se dostat tady na takřka limit těch keplerovských dat na jednu desetinu magnitudy, jo? Což je blízko té teoretické přesnosti. No, naše začlenění v tom projektu Ernst Bunsen je principal investigator těch hvězd v hvězdokupák a asociací, takže když by někdo měl takovou hvězdu, tak prostě se na něj může obrátit a ta data od něj dostat. Já a Kuba, který je sice Sondřejova, ale u nás učí, takže částečně jako náš, tak jsme členy toho Ground Based Observation Team, čili ty, co pozorují
ze Země. Tady jsou nějaká pole pozorovací, co vlastně jako ty družice pozorují. O tom, co se bude pozorovat, de facto teď rozhoduje jeden jediný člověk pro všech těch pět pracujících družic. Je to Rainer Kušník. Tak. Vlastně kdokoliv z vás se může zapojit, za chvíli tady uslyšíme o tom, jak měřit s foťákem, ale to jsou velmi jasné hvězdy a to je přesně ono. Čili jako tady ten tým má zájem o tom, aby lidé prováděli pozorování těch velmi jasných objektů a aby se zapojili do toho, do těch aktivit toho Ground Based týmu. Takže závěr. Přestože ten satelit měl velké problémy, já jsem vlastně neřekl, proč jako na tou Evropou je to špatně, ten přenos dat, je to kvůli tomu, že oni nevěděli, je tam nějaké velmi, velmi silné rušení, takže občas jako ty signály, které šly, pokyny, které šly nahoru, těm ta družice nerozuměla a ten přenos dat byl pomalejší a nevědělo se proč a pak už teda technici jako zjistili, že to místo, odkud to rušení vychází, je Krasnojarsk a je to místo, kde byl zprovozněn nový vojenský ruský radar. Jo? Tak. Tady je to prostě ukázka toho, že i s tím, že po počátečních problémech, kdy ty lidé nevěděli, jestli z toho vůbec něco bude, tak se podařilo zatím z toho dostávat nějaká data a docela užitečná data. Oni říkali, že ve chvíli, kdy svolávali tu první vědeckou konferenci, tak ještě nevěděli, jestli na ní bude co prezentovat. Jo? A je to záležitost až posledních vlastně měsíců. V řadě případů mi připadalo, že objevovali Ameriku s tím zpracováním CCD snímků a jak s tím mají zacházet, že to jako někteří lidé zkušenější, že Pavle jako dávno vědí, ale jako prostě je to tak. Nakonec ten rozpočet nebyl 700 tisíc euro, ale 2 miliony euro. Je to včetně provozu jako těch pozemních stanic komplet. Jo? A ze začátku tam jako skřípala komunikace mezi těmi jednotlivými týmy, bylo tam hodně lidí, zbytečně hodně. Čili můžeme mít nějaký takový český nanosatelit, samozřejmě. Můžeme, pokud vím, tak jako Masarykova univerzita se o to snažila, ale ten projekt na poprvé neprošel. Teďka vím, že René Hudec něco takového chystá, že chce ultrafialovou a rentgenovskou verzi, což se mi zdá úplně šílené, rentgenovskou do té kostky nenacpe, ale to je na jinou diskuzi. Vzhledem k tomu, že ten vývoj už je jasný a už je jasný, co tam bylo špatně předtím, tak vlastně de facto je možné všechno na tu družici si koupit. Jo? Jako, takže je možný koupit stavebnici, ty díly jsou odzkoušeny, všechno, ten vývoj je ukončen, takže náklady budou podstatně nižší, včetně toho provozu. No a je taky už jasné, že stačí relativně velmi malý tým na to, aby celou tu družici produkoval. Ve světě existují i amatérské družice tohoto typu. Jo? Já jsem byl překvapen, že těch nanosatelitů teď lítá zhruba kolem tisícovky. No, nejenom astronomický, které jsou tam geodetické, zdravotní, radioamatéři mají jako jenom pípáky takhle a tak, jo, ale v podstatě to možné je. Tak, děkuji za pozornost a omlouvám se.